musíš udělat hačí tady. Takhle hačí musíš udělat. Hačí. Tak a teď je. Ne, pojď dolů. Tady. A znova. No? Sama, dobře. Tak pojď, uděláme tady. Děláš tady hačí. Tak a takhle se drž. Tak. Houpy, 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 houpy. Jú. Sedne. Vašiku, tady musíš. Tady pojď nahoru. Pojď tady nahoru, Vašiku, tady. Bum. No, tady pojď nahoru, ano, to kluk, hele. Tady pojď vylíst. Tak, a taky, taky pojď nahoru, pojď. Tak, už vylez se svoji. Tady nahoru, Vašiku, tady nahoru, tady pojď, ne, ke mně pojď, ke mně pojď. Ne, musíš ke mně a tady nahoru vylíst. Pojď, Vašiku. Pojď, uděláš klouzy, pojď. Ne. Tady pojď ke mně. Pozor, pozor.